Ty jsi zažil, Petře, ať už jako hráč nebo jako trenér, nějaký takový zápas, kdy soupeř to pojal hodně, tak jako Rangers? Hodně. My jsme, za svou kariéru, my jsme zrovna hráli s Glasgow Rangers. Ale hráli jsme tam, když tam bylo 50 tisíc. Na Ibrox. A to bych přál slávy, to by byl <laughs> jiný hukot. Jo. Takhle to měli bez lidí a my jsme tam je, je, prohráli 2-1. A musím říct, že to bylo možná stejně, neli ještě horší tvrdý utkání ale bylo to takový férový. Jo. Skluzy, tvrdý, rozhodčí, nedozdával nějaký karty. No a oni přijeli sem a my jsme dali 3-0. Hmm. Ale tady se chovali jak beránkové. Takže já si myslím, já si myslím, že Rangers věděli, že asi herně na ně nemají, na slávy v současné době. Tak se snažili asi jít jiným stylem. Hmm. A prakticky na to doplatili. A bylo to, hráli jsme s národňákem v Severním Irsku, Irsku i ve Skotsku a vždycky to bylo. Vždycky. Ty zápasy, oni doma se chovají jinak, jsou prostě do, do toho daleko víc, do těch soubojů, jsou agresivnější a vždycky to tam bolí. Hmm. Když hrajete s nimi u nás tady, tak to tak není. Ale jak oni hrajou doma, tak to vždycky bolí. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích o tv Sport.